Představ si, že voda slyší. Představ si, že si pamatuje a že ji můžeme programovat. Ne pomocí technologie, ale pomocí záměru, symbolů a vědomí. Zní to jako magie? Ve skutečnosti je to staré poznání, které začínáme znovu objevovat. Voda je nejzákladnější, nejběžnější a zároveň nejzáhadnější látka, jakou známe. Je v nás, tvoří kolem 70% našeho těla. Je v našich buňkách, v našem mozku, v našich emocích. Je v každé kapce deště, v každém listu, v každém nádechu. A přesto jí stále nerozumíme. Moderní věda dlouho považovala vodu za něco pasivního, prostě tekutinu bez vlastních vlastností, jako nosič. Ale některé výzkumy, například od Japonce Masaru Emota až po profesora Polaka, ukazují, že voda reaguje na informace, mění strukturu, pamatuje si. Rakouský vědec a výzkumník Erich Körbler objevil něco pozoruhodného. Zjistil totiž, že symboly, zejména jednoduché čáry a znaky, dokážou měnit energii vody a dokonce i energii našeho těla. Vytvořil totiž systém, který dnes známe jako nová homeopatie. A v tomto systému je voda nejen tekutina, ale informační nosič. Nosič frekvence, nosič záměru. Nejde vůbec o chemii, nejde o látky, které do vody přidáme. Jde o informaci, kterou do ní vložíme. O vědomí, záměr, který jí předáme. A o frekvenci, kterou tím vyšleme. Körbler mimo jiné zjistil, jak jednoduchým způsobem předat informace do sklenice s vodou. Voda tuto informaci přijme a začne podle toho působit. Je to jako vysílání kódu. Jazyk pro tělo, program pro buňky. Díky tomu můžeme vodu ladit jako hudební nástroj. Na zdraví, na harmonii, na rovnováhu, na regeneraci. A protože jsme z větší části voda, ladíme tím i sami sebe. Jsem rád, že existuješ a že jsi tady. Jmenuji se Jakub Malina a dnes s tebou budu mluvit o vodě a o tom, jak můžeš svou vodu energetizovat. Voda je základem všeho života a pro mnoho vědců je stále záhadou. Stále více odborníků zjišťuje ale, že voda je programovatelná. Lidé se skládají ze 70% z vody, náš mozek dokonce z 80%. Představ si to, náš mozek je v podstatě jen voda. A když víme, že voda může nést informace, pak je vlastně logické, že můžeme svou vodu pozitivně informovat. A že to má okamžitý vliv na naše tělo. Naše mysl, naše pocity a myšlenky mají schopnost vodě předávat nové informace. A my lidé si často stěžujeme na bolest, nepohodu, únavu, slabost a tak dále. Ale když jsme z většiny voda, neměli bychom být zvlášť opatrní na to, jak myslíme a cítíme? Protože právě to určuje, jak se cítíme. A právě proto tě teď zvu, pojď se mnou informovat svou vodu, kterou denně piješ. Zastav teď video, běž do kuchyně, vezmi si láhev vody a pojďme ji společně naprogramovat. Za chvíli jsme zpět. Toto video si můžeš pustit samozřejmě každé ráno na 5 minut, přetočit na správné místo, vzít vodu do rukou a se mnou ji znovu informovat. Začněme. Polož své ruce kolem láhve.
Hluboce se nadechni a pociť sílu, jak proudí do tebe. Spoj se se svým středem, se svou vyrovnaností a s tím, co je se vším. Všechno je jedno. A teď se spoj s vodou, protože i ty a voda jste jedno. A teď v sobě hluboce pocit následující slova. Posílám ti vděčnost. Jsi plná světla a života. Jsi dokonalá. Formuješ mou ideální strukturu a rozpoznáváš můj energetický kód. Tvoje struktura mi přináší zdraví a lehce harmonizuje nerovnováhu. Tvoje struktura regeneruje všechny rány ve mně. Každý atom přispívá k omlazení mých buněk a vede mě ke zdraví. Přinášíš mi radost a harmonii. Pociťuji sílu a energii, odvahu a důvěru, hojnost a stabilitu, důvěru a lásku. Přijímám všechny tyto kvality hluboko do sebe. Stalo se. Samozřejmě si můžeš do vody naprogramovat i další vlastnosti. Podle toho, co si přeješ. Možná máš někde 10litrovou láhev, tak ji přines, pust si video znovu a nabij vodu těmito vibracemi. Poznáš ten rozdíl, ucítíš ho, ochutnáš ho. A pokud máš problém si vlastní afirmace nebo programy vymyslet, stačí si ráno zapnout toto video, přetočit na správné místo a udělat krátké naprogramování vody. Je to tak jednoduché, jen to musíme začít dělat. Dávej pozor na své myšlenky a pocity. Buď na sebe laskavý, protože tvé tělo je z velké části voda. Voda není pouze ústředním prvkem veškerého života, ale také fascinujícím nosičem informací. V moderní přírodní vědě je voda primárně vnímána jako chemická sloučenina H2O, skládající se ze 2 atomů vodíku a 1 atomu kyslíku. Vedle toho pohledu se však stále více prosazují alternativní přístupy, které chápou vodu jako nosič informací a vibrací. Do tohoto kontextu zapadá taky práce rakouského elektrotechnika a energetika Ericha Körblera, který se intenzivně zabýval jemnohmotnými a energetickými vlastnostmi vody. Jak už jsme si řekli, Körbler v 80. letech 20. století vyvinul metodu, která se stala známou pod pojmem nová homeopatie. Ústřední součástí jeho učení je myšlenka, že voda může informaci přijímat, uchovávat a předávat dál. Téze, která je diskutována i v jiných energetických a celostních přístupech. Například u Masaru Emota s jeho ledovými krystaly nebo v biorezonanční terapii. Körbler vycházel z toho, že pomocí geometrických znaků a cílených podnětů lze na vodu přenášet určité vibrace, čímž může být její účinek na lidský organismus cíleně ovlivněn. V dnešní přednášce se věnuji programování vody podle Körblera s cílem poskytnout přehled praktických možností použití. Podíváme se na 3 metody, pomocí kterých lze vodu energeticky ovlivnit. Přepisování, zesilování a kombinace obou. A doplníme je o příklady z každodenního života. Přepisování. Při přepisování jde o to,
negativní, tedy nesnášenlivé informace přeměnit na snesitelné. Vědci v oblasti výzkumu mozku zjistili totiž, že slovo v naší psychice aktivuje vše, co dané slovo představuje. Slovo nese vibraci jevu nebo věci, kterou označuje. Pro tento účel postačí napsat dané slovo na papírek nebo alternativně použít obrázek dokonce či fotografii alergenu. Příklad z praxe. Osoba, která je alergická na mléko nebo mléčné výrobky, se chce své alergie zbavit. Takže napíše slovo mléko na lístek. Tak. Jo. A nebo použije taky obrázek či fotografii mléka nebo konkrétního mléčného výrobku. A přesto nakreslí inverzní znak sinusovou vlnu. Úplně jednoduše sinusovou vlnu přes ten název toho alergenu. Takhle. Tím se nežádoucí informace vymaže a připraví se cesta pro uzdravení. Zesílení. Druhá metoda slouží ke zesílení pozitivních informací. Pozitivní informace, které posilují tělo, se přenášejí na vodu a k tomu se používá symbol Y. Jo, takhle. Stačí nakreslit Y přes pojem nebo obrázek a potom se dá použít pro zesílení pozitivního účinku. Na papírek piš výhradně pozitivní pojem. A příklad z praxe. Někdo chce posílit svůj energetický systém, aniž by měl konkrétní potíže nebo nežádoucí symptomy. Použije slova vitalita a zdraví. Máme zase na papírku. Jednoduše takhle si to napíšem. Nakreslí přes ně symbol Y. Tak. A tímto způsobem naprogramuje vodu. Přepisování a zesílení jako kombinace. Tato kombinovaná metoda se používá k tomu, aby se tělo nejprve zbavilo nesnášenlivých informací, nebo aby se tyto přepsaly na snesitelné. Následně se nová pozitivní informace stabilizuje nakreslením symbolu Y. Příklad z praxe. Při výskytu oparu se například po dobu 3 dnů 2krát denně přenáší na vodu a pije herpes se sinusovou vlnou. Takže vezmu název herpes, napíšu si papírek, tak, a přes to slovo, přes ten název si namaluju symbol
sinus. Tak. Poté se po dobu 5 dnů 2krát denně přenáší herpes s Y. A tady tím znakem, tady tou kombinací si upevním to nové naprogramování v mém systému, v mém těle. Jo? Takže naprogramuju vodu a také ji piju. Tyto metody nejsou závislé na chemických látkách, které by se musely do vody přidávat, ani na technických pomůckách, ale zakládají se především na vědomí, záměru a rezonanci. Ukazují, jak jednoduché může být využití běžné vody jako nosiče pozitivní informace. Pro větší pohodu, jasnost a energetickou rovnováhu v životě. V průběhu této přednášky ti metody přiblížím na praktických příkladech, podrobně vysvětlím jejich použití a ukážu, jak každý z nás může cíleně využívat vodu jako informační médium pro své vlastní blaho. Jak konkrétně naprogramovat vodu? Vezmi do levé ruky lístek s léčivou informací, kterou chceš přenést na vodu, a do pravé ruky sklenici vody. Já použiju ještě jednou ten pozitivní herpes a teďka do pravé ruky sklenici s vodou. Důležité je taky, že ta sklenice není potištěná nebo jinak popsaná, protože i tyto informace se přenesou do vody. Přenos informací se zakládá na efektu levá-pravá, což znamená, že informace proudí přednostně zleva doprava. Voda se tedy programuje pravou dávající rukou. Není náhodou, že při pozdravu podáváme pravou ruku. Dbej na to, abys neměla překřížené nohy. Během přenosu zaměř svou pozornost aspoň na 3 minuty na informaci, kterou chceš přenést z lístku do vody. 3 minuty se soustředím na to, jak informace se přes můj systém, skrz moje tělo dostává a programuje do vody. Intuitivně časem ucítíš, kdy je přenos dokončen. Takto naprogramovaná voda může být použita jako léčivý prostředek. Přivoňkni a vypij. Tím se léčivá informace okamžitě dostane do mozku a do všech buněk těla. Dbej na to, aby byl přenos informací na vodu vytrvalý a pravidelný. Například denně nebo i několikrát denně. Abys dosáhla stabilního stavu. Neměly by být přenášeny více než 2 informace najednou pomocí inverzního znaku, jinak by mohlo dojít k přetížení těla. Současně využíváme pozitivní účinek symbolu Y ke zesílení pozitivních energií a afirmací. Symbol Y vždy kreslíme na konci řetězce
přepisování sinusovou informací, abychom vyléčený stav trvale stabilizovali a ukotvili v těle. Takže jednoduše řečeno symbolem sinus přeměníme škodlivou informaci na pozitivní informaci, na neškodlivou v těle, která v těle už neruší. A když se tady ta informace přemění, když tady ta přeměna nastane, tak potom je důležité ji upevnit ještě y. Nyní se vrátíme k ústřednímu symbolu sinusové vlně. Tento symbol, jednoduchá vlnovitá čára, je klíčovým prvkem nové homeopatie. Používá se k přeměně škodlivých, zatěžujících, teda nesnášenlivých informací na harmonické, snesitelné. Ještě jednou stručně řečeno, pomocí sinusového znaku vymažeme to, co nám škodí, a vytvoříme prostor pro uzdravení a regeneraci. Pojďme si rychle říct o základech a účinku symbolu. Erich Körbler vycházel z toho, že lidské tělo nefunguje pouze na biochemické úrovni, ale také energeticky. A že informace, vibrace a vzorce mají hluboký vliv na naše zdraví. Když jsme v rezonanci s zatěžujícími informacemi, například alergeny, strachy nebo vnitřními konflikty, mohou tyto narušit tok energie. Sinusový znak zde funguje jako energetický kód pro vymazání. Jeho úkolem je neutralizovat, přeměnit anebo zcela přepsat disharmonické vibrace. Takže jak se sinusový znak používá v praxi? První krok. Rozpoznání zatěžující informace. Nejprve je potřeba pojmenovat poruchu nebo blokádu. Může to být látka, pojem, symptom anebo emoce. Příklady. Nějaký alergen, jako třeba mléko. Nějaká nemoc, jako třeba herpes, anebo emocionální stavy, které nám berou energii, strach anebo stres. Druhý krok. Psát a kreslit. Napiš slovo zatěžující informace na papír. Alternativně můžeš použít i obrázek, symbol anebo fotografii alergenu či problému. Čím jasnější a konkrétnější informace, tím cílenější může být její přeměna. Například potraviny, zvířete anebo vlivu prostředí. A přesto nakresli sinusový znak, vlnovku, která musí vypadat jako zrcadlově obrácené S. Tento znak transformuje rušivou vibraci a dává tělu možnost reagovat jinak, neutrálně anebo harmonicky. Krok 3. Programování vody. Stejně jako u znaku Y používáme i zde jako nosič informace vodu. Papírek s napsanou informací a sinusovým znakem držíš v levé ruce. Takže ještě jednou, tady papírek držím s tím názvem v levé ruce
a ve své pravé ruce držíš sklenici neperlivé vody. Já tady teďka nemám žádnou vodu, ale nemusí to být plná sklenička, stačí půlka, jde o to, aby ta informace byla ve vodě. Nezáleží na tom na množství, ale pouze, aby to bylo ve vodě. Dbej na to, aby nohy nebyly překřížené. Tok energie má zůstat volný. I takhle. Jo? Soustřeď se minimálně 3 minuty na informaci. Takže takhle. A já se soustředím na slovo herpes se sinusem a představuju si, jak tady ta informace teče levou rukou do mýho těla, do mýho systému a pokračuje dál po transformaci pravou rukou a vyzařují do té skleničky s vodou, kde se voda informací programuje. Buď plně vědomá spojení mezi tím, co chceš přepsat, a vodou. Jo? S každým použitím se účinek prohlubuje a nové neutrální vzorce se stále více zakořeňují v těle. 4. krok. Pití vody. Po přenosu informací do vody si vody krátce přivoň, aby se aktivovalo také emocionální centrum mozku. Poté ji vypij pomalu a vědomě. Voda nyní nese informaci obratu. Tělo dokáže se dříve zatěžující látkou nebo tématem zacházet jinak. Praktické příklady z každodenního života. První příklad. Přeprogramování alergie na lepek. Osoba je alergická na gluten neboli lepek. Místo úplného vynechání obilných produktů se snaží o přenastavení vibrací. Postup je, že si napíše na lístek lepek, jo, a může samozřejmě alternativně použít obrázek konkrétního produktu, například mouku nebo chleba, a nakreslí přesto znak sinus. Tak. Naprogramuje si vodu, kterou pije každý den, po dobu přibližně 2 týdnů, vždy ráno a večer. Postupně se tělo může naučit na danou látku reagovat novým, snesitelným způsobem. Druhý příklad. Uvolnění mentální blokády nebo úzkosti. Čeká tě nějaká důležitá zkouška a vnitřní odpor způsobuje nervozitu nebo neschopnost jednat? Takže postup. Napiš na lístek zkoušková úzkost nebo strach ze selhání. Nakresli přesto znak sinus . Přenes informaci na vodu. Vypij
jí před danou situací, například každý den v týdni před zkouškou. Tato metoda pomáhá uvolnit emoční zátěž, takže zůstáváš jasnější a klidnější. Třetí příklad. Léčba oparu. Herpes. Klasický přístup z nové homeopatie. Napiš na lístek herpes. Nakresli přesto znak sinusu. A přenášej informaci 2krát denně na vodu. Tím způsobem, jak už jsme si říkali, ze skleničky, teda z papírku, skrz systém do vody. Tady to dělej po dobu 3 dnů. Poté pokračuj 5 dnů 2krát denně se znakem Y ke stabilizaci nové informace. Takže vemu zase název herpes a napíšu přesto Y. Důležité pokyny pro použití. Používej vždy maximálně 1 až 2 témata nebo látky. Tělo nesmí být přetíženo. Znak sinusu slouží výhradně k přepisu, ale nikoli k zesílení. Pokud chceš nejprve mazat a pak posilovat, tak nejprve použij sinus a následně Y. Vždy v tomto popořadí. Opakuj proceduru pravidelně. Nejlépe denně po dobu několika dní nebo týdnů. Jako poznání si tedy můžeme říct, že sinus je mocným nástrojem energetické samopomoci. Umožňuje jednoduchými prostředky neutralizovat zatěžující informace, ať už na fyzické, citové či mentální úrovni. Využívá hlubokou inteligenci vody v kombinaci se symboly, vědomou pozorností a záměrem léčení. Metoda je tak snadná, že ji může uplatnit každý a zároveň tak účinná, že má potenciál zásadně ovlivnit náš život. Věnuj jí každý den pár minut. Rozpoznej, co tě zatěžuje a svěř to vodě. A pak vypij své léčení. Nyní se společně ještě ponoříme do detailů použití druhého výjimečného symbolu Y. Tento jednoduchý, ale mocný symbol je samozřejmě také ústřední součástí nové homeopatie. Cíl znaku Y je jasný. Zesílení pozitivních informací. Ať už jde o afirmace, léčivé pojmy, anebo posilující myšlenky. Jak již víme, Erich Körbler byl přesvědčen, a zkušenosti z energetické práce to potvrzují, že voda je schopná informace uchovávat a předávat. Není jen chemickou sloučeninou H2O, ale i nosičem informací, který reaguje na vibrace a vědomí. Körbler v rámci své metody vytvořil různé symboly, které cíleně působí na vodu a tím i na náš organismus. Y je jak energetický zesilovač. Zintenzivňuje pozitivní vibrace a pomáhá je stabilizovat v těle.
Takže Y symbolizuje aktivaci světla, pozitivní energie, růst, spojení nebe a země, působí také jako reproduktor léčivých zpráv, které napíšeme a nebo obrazem přeneseme na papír. A následně vysílá tu informaci do vody a konečně do každé naší buňky. Jak tedy použít Y? Krok za krokem. První krok. Vyber si pozitivní informaci, afirmaci nebo výraz, který chceš podpořit. Například jsem zdravý. Neboli vitalita, vnitřní klid, sebevědomí. Můj imunitní systém je silný. Přitom je důležité, formuluj výlučně pozitivně. Naše podvědomí se často neumí vypořádat se zápornými formulacemi, jako třeba nejsem nemocný. Raději proto použij frázi jsem zdravý. Druhý krok. Napiš daný výraz čitelně na papír či lístek. Přes něj nakresli Y. Svědomím, pozitivním záměrem. A třetí krok. Přenos informace na vodu. V levé ruce mám papírek s informací a v pravé ruce mám skleničku s vodou. Lístek drž teda v levé ruce, tý přijímací, a ve druhé ruce, v pravé, drž sklenici voda, pravá jako vysílací. Nohy měj volně, nekřížené. Energie musí volně proudit. A soustřeď se zase minimálně 3 minuty na danou informaci. Dýchej sklidněně, vnímej spojení mezi slovem, symbolem, vodou a tebou. Časem budeš intuitivně cítit, kdy je přenos dokončený. Čtvrtý krok. Vypití vody. Jakmile je informace ve vodě uložená, krátce si k ní přivoň. Aktivuješ tím emocionální vnímání limbickým systémem. Pak pij pomalu a vědomě. Tím pozitivní informace pronikne do každé buňky, včetně tvého podvědomí. Pojďme se pobavit o znaku Y v kontextu procesu přepisu sinusovým znakem. Znak Y se vždy používá na závěr řetězce přepisování s pomocí znaku sinus, aby se nový harmonický stav v těle dlouhodobě ustál a ukotvil. Příklad může být, dejme tomu, že někdo trpí neurodermitidou. Napiš například neurodermitida se sinusem a naprogramuj vodu. Takže název neurodermitida, sinus přesto. Tak. Jo. A zase jdu naprogramovat vodu. Takže v levé ruce papírek s názvem problému, co chci přeměnit, sinus mi to udělá, a
naprogramuju to do vody. Vodu piju podle protokolu několik dní nebo týdnů. Jakmile se symptomy výrazně zlepší, připrav si nový lístek. Tentokrát zase s názvem jako neurodermitida, nebo klidně přejdi na pozitivní výraz, jako třeba zdravá pokožka. A nakresli přes to Y. Pokračuj dál. Mnoho lidí bylo již dříve ohromeno jednoduchostí a účinností této metody. Další praktické příklady použití znaku Y v každodenním životě. Třeba posílení imunitního systému. Napiš, můj imunitní systém je silný. Nakresli Y přesto, naprogramuj vodu podle postupu, pij ji ráno i večer jako malé účinné rituály. Neboli nalezení vnitřní rovnováhy. Napiš, jsem ve svém středu. Namaluj přesto symbol Y. Pij naprogramovanou vodu pravidelně, například před spaním, pro sklidnění a uzemnění. Podpora koncentrace, jasnosti, mysli. Napiš, jsem soustředěný a klidný. Nakresli přesto Y. Pij vodu před určeným nebo důležitým rozhovorem. Ještě pár doplňujících pokynů. Nepoužívej více než 2 informace současně. Tělo potřebuje jasnost. Znak Y vždy používáme jako poslední, zejména pokud používáš zároveň sinus. Procedura by měla být pravidelná, minimálně jednou denně, případně častěji. Zůstaň v bdělé pozornosti, čím vědomější jsi, tím účinnější výsledek. Na závěr si můžeme říct, že znak Y je zázračně jednoduchý, ale nesmírně efektivní nástroj k působení pozitivní vibrace na tělo, mysl i duši. Nepotřebuje žádná technická zařízení, žádné látky ani přístroje, jen slovo, symbol, sklenici vody a svůj vědomý záměr. Začni hned. Zařaď to do svého života a uvidíš, jak voda, naprogramovaná světlem, informací a láskou, se může stát tvým lékem. Přeji ti hodně zdaru, úspěchu a těším se na setkání na další přednášce. Tvůj Jakub Malina.